Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu mistrovstvíživota.cz. Zajímá vás, jaký má názor na e-book Magická slova mistru života Tomáš Lukavec, marketingový konzultant, lektor, mentor a majitel www.doktorcoach.cz? Pokud ano, tady ji máte. Jsou knihy, které lidem pomáhají a usnadňují život. Tyto knihy jsou dobré si alespoň jednou za život přečíst. Pak jsou knihy, které svým posláním a obsahem přesahují to, co se od nich očekává. Překračují své autory, přináší nečekaný zážitek. Otevírají dveře novému dobrodružství. A přesto, že popisují svět okolo, vedou k poznání každého z nás tam uvnitř. Takovou knihu bych si přál, aby každý přečetl alespoň 1000krát. Takovou knihou jsou i magická slova mistru života. Tomáš Lukavec, doktorcoach.cz. Přejete-li si najít další reference, které nám mnoho lidí dává na e-book Magická slova mistru života.cz, nebo přímo zjistit, co to je, co se dočtete v knize Magická slova mistru života, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Přeji vám krásný den, mějte se krásně, nashledanou.